Svět okolo nás se začne pomalu probouzet do jarního hávu. A v Sokolově se pracuje, aby ten háv byl uprostřed města ještě hezčí. Co je nového? Husovy sady, Zámecký park, to jsou dvě dominanty města, mají svoji historii. A my jsme se rozhodli, že v rámci velkého projektu, který se jmenuje Staré město, provedeme významné změny. A jedna z nich je ta, že se změnil povrch Husových sadek v této části a my samozřejmě počítáme s tím, že tu dlažbu, která tu v současné době je, to budeme postupně rozšiřovat do celého parku. Chodník se mi líbí opravdu moc, hlavně s kočárkem. Já si myslím, že i z ledově je to určitě hezčí, že je to takový zářivější oproti tomu asfaltu. Jaké další úpravy se právě v těchto lokalitách chystají pro návštěvníky? Obyvatele města Sokolova. V té části Zámeckého parku, to je ta louka tady přes silnici, jsme nechali nainstalovat i elektropřípojku, tak aby se tam mohly konat akce, které už se samozřejmě v tomto místě konají. A to zásadní, co v našich parcích je, tak jsou samozřejmě naše rybníky. Za prvé rybníky chceme vyčistit, chceme je upravit, pevnit břehy. Sokolov si zaslouží mít novou fontánu. Na horním rybníku máme ostrůvek, taky přemýšlíme o tom, že bychom udělali pohádkový ostrůvek pro děti, chceme to celé nasvítit. Změněn má být u rybníku také nátok. A to v Meandr. Za městským úřadem je v plánu vytvoření náplavky. Ve shodě v tomto případě město je i s povodím Ohře a úpravy tak čeká i Lobeský potok. Nejenže projde změnou v tom duchu, že by se budoucnu měl rozšiřovat kvůli povodňovým stavům, ale měly by se měnit například lávky a v té první fázi dojde ke kompletnímu vyčištění koryta, kde se vlastně odstraní veškeré ty náletové dřeviny. Podstatné samozřejmě v tomto případě je, jaké bude financování takových projektů. Protože se město Sokolov jako řádný hospodář, tak by většinu nákladů měly pokrýt dotace z Evropské unie. My se vracíme i k naší historii, tak chceme tady opravdu vytvořit pěkné místo, kam lidé budou rádi chodit, kde si sednou na lavičku, kam budou chodit se svými dětmi a věřím, že když se nám podaří zrealizovat všechny naše záměry a projekty, jak se to podaří. Ze Sokolova pro MBTV David Petřík.